To je chaos tady. To je chaos. Mě přiletěl člověk. Po mně už ne. Jo. Do prdel. Jdem rychle. Dík. Vím, jak je nejdou. Dík, ty vole, co jste mi to udělali? Co jste mi to udělali, ty vole? Jdeš dovnitř? Jo, já tam dostanu. Ty vole, to tvoje auto se mi objevilo přímo pod kolama tady. To bylo. To bylo. Ty vole, Míšo. Umíš přistát normálně na kola? Viděla jsi někdy, jak dopadne kočka třeba? Je, věč! No, vidíte, co tam ještě mám. Kdyby řekl aspoň bacha, jedu, ne. Ne, on se tam ne. A proč, kole, vy tady domů se jdou pálíte rakety, ty vole, já vás budu ještě varovat, ne. Už se nevracaj. Je. Do prdele. Tam válí do těch. Nejedu, že jsem koukujela poslední. Můžeš, jak jsem to ztrátila. Dík, fakt dík. Ježí! Zadě schoří gumy. To se mám opravení. To musím vystoupit u spojevce. Ty vole. Ty fakt jsem přilítla. Jo, see you. Jo, už jsem myslel, že se tam... Ty vole zase, do prdele. Mě poslali na silnici. My s tím dělám kotr, mám se tu. Ty máš nutricion. Bylo. Ty spadlo. Já. Ty vole. Ty vodík. Ty vole mě odpálila, ty vole. Co děláš? Je sejmula. Co jsi to vzala, ty vole? Co jsi ty vzala, ty vole? Já jsem ještě to ani vyspečila, ty vole. Jsi se nerozlídla ani, ty vole. Ne, no. Ty vole. No. A ty musíš čekat. Tam mě se směj, ty. Mě se přednal jsem objevil tady nákladňák. Ano. To je přesně ono, no. Bylo dobrý, ale no. Tohle jako. Jo, jo. Kabriolet, auto pro homosexuály. A kdo tam jde? Já a Mike. Tak aspoň, že nejsi černej. Já žlutej, ty vole. Jo, říká Šárka, že mám držet houbu, nebo nám dvou muzíkům přefikne kabel. Jak si stíla, tak rychle vyměnit auto, ty vole. Co to je, čeká? Dík, ty vole. Udělal. Netrupte. Není to dobrý nápad. Dobře, ano, děkuji. Kde mám já? Teď co mám s těma autama? Ty vole, co to je?
Co to je? Můžu mě strčit nebo něco? Počít jsem za ním, tak... Neslyším nic tady. Já tam byl... Tě zrazil, jo. Tohle nekoment. Žárka, tyve, jestli má něco dokonalýho, tak rozhodně. Kamaráde, to jsme večer leželi a ona furt, že slyší kroky, ne? A ze skříně, tyvo. Tak odevřem, odevřem skříň a oni moje věci vycházely z módy, tyvo. Už tak můžeš poslat, jestli neposlal ještě. Já už jsem poslal oběma. Jo, už vidím. No. Co píčuješ furt, vole? Ty vole. Ty vole. No normálně na to nemám co říct. Nezničíš mi auta, že ne? Proč bych to dělal? To si neznáme, ale první týden, ale jo. Co pak jsem Míša? Pouštím, jo. Jsi problej, ty vole. To byla Míša, jo. No, jsi dělal takhle krkám, jo. Ty. Tak, jak to mám vidět, jak ty krkáš, vole. Já nekrkám právě. A tohle mi prostě nepřišlo jako ženská, vole, tak mi to bylo divný. A ženská posedlá démonem, to už ti nepřijde divný. To, ne, to už nemám potom, no. Hezky, ty ve namazáka. Pane. To bylo. Ne, já jsem stál, ale mám... To moje lepo, nějak... Tak tru... počkej, tak já... Chceš tady toho, nechce, jo, zrovna? Ne, to že chci. No tak... No tak... Ty vole, mám se tak debilně rozložený ty vole. To je přesně důvod, proč ženský nelítají do vesmíru, ty vole. Ne, Houston, máme problém, co se děje, ale nic. Tak to řekni, no nic. To je jedno. To je jedno. Nech to bejt. Chudák losos, kdyby věděl, že podle něj vole pojmenovávají barvu. No. A všichni tomu říkají růžová. No, jestli no, oranžový chytil. Nasraný, že to po něm pojmenovali a pak ještě uražený, že tak neříkají, ne? Ale co je horší, že to je podle masa jeho, ty vole. No právě, no. Ovoce říká, proč po mně pojmenovali barvu? No. No když ti to vysvětlíme a ukážeme, tak už ti to pak bude jedno. Mě nějaký směr. Ty lišky v jedný díře, jedna druhý frandulíže, jsou to lišky potvory. Lízají si otvory. Jestli jdeš na stejné místo, tak je to... Tak tam byl policajt. Už bys měl všichni tři na stejné místo. No je to možný, no. Já jedu... sem. No nevím. Já jedu taky tam, no. Já jsem teď do mě jeden narazil, mě to udělalo hodiny a jenom jednou jsem se otočil a pokračoval jsem dál v cestě hnedka. To je parádička, jak to. Ty. Takže jsi to uložil a dáš to do sestřihu. Ne, mně to nejde už, a mně to nějak přestalo fungovat tady. Ty. Nvidia, no. To je ten vrtulník. Jsi říkal Vasku, že s nima půjde. Je, ona si to rozmyslela, tak já musím se psem. Mi to už neplatí. Nabídka vypršela, vole. Unviable. Jo, ano. A hned bych dodal unbelievable.
nikdo. To má tady potichu až nahoru, ne? My jsme šli. A Milan běhnul mezi ně a nechal se nás zabít. Jo, já vběhnul mezi ně, tebe zabili, vole, a já jsem ten špatný. Je to vám musím vyprávět, jsem idiot. Jsem si potřeboval nalepit na A4 účtenky, ne, abych je tam měl pohromadě a mohl je nakopírovat. No. A tak vytáhnu tu tyčinku a matlám ty účtenky a říkám si, ty vole, dneska ty lepidla dělají nějaký vonavý, ty vole. A bylo mi divný, že na tom papíře vůbec nedržej, ty vole, a ona to byl, on to byl jelení lůj, ty vole. Takže jako jsem si říkal, tak jsem dobrý ve jméno, ty vole.